Zdarec lidi, takže máme pro vás další video, tentokrát na téma. Takže dneska budeme mluvit o tom, o věcech, které jsme dělali poprvé až potom, co jsme se přestěhovali z České republiky do Los Angeles. Správně, a je tady s námi i Kamilova přítelkyně Amy. A ona bude číst Kamilov seznam věcí, které jsme si sepsali, a ona mu to pro ně bude číst, takže uvidíte, jak Američanka se snaží číst česky. Takže doufám, že oceníte to, jak se snaží. Takže začneme s první věc na seznamu. Poprvé jsem byl na party na Červeném koberci. Nikdy předtím jsem žádnou takovou zkušenost neměl a poprvé, když jsem tam přišel, tak jsem jenom čuměl a nechápal jsem, co se kolem děje. Co ty? No, univerzita řekí život spring break. Takže řekni něco o tom, jak tady funguje ten řecký život na univerzitách. Asi všichni jste viděli ve filmech, jak tady mají vždycky ty bratrstva a sesterstva. A je to docela blízko realitě, jestli jste viděli ty party, jaký mají. Prostě dělají stojky na sudech piva a prostě lejou si do pusy pivo s těma truchtýřema. A prostě je tam hrozně moc holek a v realitě je to skoro stejný, je to trošku přehnaný v těch filmech, ale dovnitř prostě jenom holky, takže je tam to bratrstvo a jejich nejbližší kamarádi a prostě jenom holky dovnitř a celá univerzita nepovoluje těm sesterstvám, těm holkám dělat party, takže ty sesterstva musí chodit na party k těm klukům. Je tam zadarmo alkohol, že jo, takže samozřejmě se snaží opít ty holky a prostě celý ten vlastně smysl těch party je, aby prostě měli ty kluci srandu, že jo, aby se bavili. A co ty, Michale, máš nějakou zkušenost? S takovouhle party ne, na žádné takové jsem nebyl, ani na nějaké takové to studentské, jediné, co jsem byl, tak maximálně nějaké kluby a tak, ale jinak žádná taková crazy studentská party. Bylo pár narozeninových oslav, které byly trošku šílenější, než co bych třeba řekl, že je normální nebo standard, ale nic takového šíleného, že to je pro určitou skupinku lidí a tak, tak to jakože vůbec. A co na jakých jiných party jsi byl? No tak teď, jak jsme byli na tom, že kokos tu jezdí auto. A asi, tyjo, no teď, jak jsme byli naposledy, jak jsme dělali ty narozeniny na té lodi, tak to bylo super. Mm-hmm. Takže byli jsme na jachtě, pronajali jachtu pro kamaráda, co měl narozeniny. Pronajali si jachtu prostě, no, jen tak. A já jakože, když tak už moc nepiju, jak jsme třeba pili na střední a tak, protože to bylo fakt šílenost, tak teďka už ty party tak nějak moc neřeším, protože už mám trošku jináčí priority, takže ty party mě prakticky nějak míjejí, jo, takže žádné takové šílenosti neprobíhají už, jo. Mm-hmm. Ale určitě tady na těch školách to frčí úplně jináčím stylem, protože znám třeba i pár kámošů, co chodí na ty různé univerzity, jo, a tak. A jenom z vyprávění a občas mi to vyprávění stačí, jo. Dobrý, tak půjdem dál. Poprvé jsem tady měl Starbucks kafe, jo. Nevím, jestli to je něco, čím bych se mohl chlubit, ale je to prostě taková značka, jakmile jste v Americe, tak Starbucks kafe prostě musíte. Je to tady jak ranní rituál, vždycky vidíte, jak ti lidi chodí s tím hrnkem toho kafete, s tím kelímkem a jak ráno, jak zombie, tak s tím jdou plně mrtví a mají to v ruce, jak kdyby to bylo nějaký elixir mladý prostě. Je to tak, no a velký rozdíl od Čech a tady, že tady všechno je drive-thru, prostě jo. I když jdete si dát to kafe ve Starbucksu, tak prostě jdete do drive-thru, čekáte ve frontě těch aut. Když chcete si dát prostě koblihu, tak čekáte ve frontě na auta. Přesně. Když chcete jít do banky, tak čekáte ve frontě na auta. Prádelna je drive-thru, pošta je drive-thru. Nevím, co ještě, potkal jsi ještě něco? Lékárna je drive-thru, banka je drive-thru, prostě všecko, jdete si vybrat peníze, jdete prostě autem, přijedeš k tomu, dáš tam kartu a ani nevysedáš, proto ti lidi v těch autech žijou, oni v nich, tyhle, čekají v tom trafiku, v tom, jí v tom, malujou se tam, všecko se jezdí autem, tady se ani nechodí, prostě, psycho, no. Všecko je drive-thru. A poprvé jsem měl sushi tady v LA. Nikdy předtím jsem nikdy sushi neměl a poprvé jsem taky jedl hůlkama. Jsem se to tady učil, nikdy předtím jsem neměl hůlky v ruce a nikdy jsem s nima nejet, takže sushi bylo to. Já jsem poprvé měl tady mexický jídlo, který je tady všude po celé Americe, to je hlavně, taky, no. Hlavně tady v LA a Kalifornii, tady všichni tady žerou burrita, nachos, tacos. Přesně, a co se týče těch mexických jídel, tak poprvé jsem tady pil tequila, jo, taky. V Česku jsem nikdy tequila nepil, v Česku jsme vždycky pili jenom vodku maximálně.
pražskou za 59. Nebo ne pražskou, ale nějaká jemná vodka, fuj, to je tak hnusné, kámo, fuj, kandel. Tekla tady jede, no, je to takový, většinou takový nejlevnější drink, který tě nejvíc opije. Jo, no, a je to taky, poprý jsem tady jedl pizzu americkou, která prostě byla takhle tlustá v Chicagu, prostě narvaná sýrem a prostě hrozně omáčky, nevybral si, co do toho chceš. Jo. To bylo to jakože dobrý, bylo to fakt výborný, ale stačil ti jeden prostě ten kousek ty pizzy a prostě jsi plný. A byl skonec, jasný, jo. Tak Amy, what's the next, next topic, Amy? The which one? This one. Oh, the auto, co žere? Žere? Žere. 201. 20 liters, so, 20, takže po, až poprvé, co jsem se přestěhoval do Ameriky, tak jsem řídil auto, který žere 20 litrů na 100, víš co, prostě. To s jomankem, ne, kámo. No tohle z toho auto, že, tohle z toho auto ve městě, prostě ti se žere 20 tak litrů jo, na 100, jedeš, víš. Když jedeš 50 na jedničku, tak asi jo, ty vole. No ne, kámo, to prostě, tady to lidi neřeší, víš co, tady prostě tady benzíně, jasně, benzín je půlka, vyděláváš si tady víc a benzín je ještě levnější, takže prostě to je, a proto tady taky všichni lidi tady prostě řídějí tady prostě Bugatti, Lamborghini, víš co, velej, prostě. A je to jedno, víš co, že to žere 20-30 litrů na 100, prostě, vidíš tady vedle sebe, uvidíš, vole, Lamborghini, Bugatti, Porsche, vole, Ferrari, prostě všude. Přesně, to je další věc, poprvé jsem právě viděl nejvíc luxusních aut, co jsem kdy viděl, tak byl poprvé, ale prostě nikdo jsem tolik aut nikdy neviděl. Hlavně a Beverly Hills, že jo. A Beverly Hills, to je psíko. Ti lidi se do auto vždycky tam přijedou a dej to na tu největší ulici, kde prostě všichni chodí do Rododrive, oni tam ani nejdou do žádnou obchodu, tam jenom zaparkou a všichni se tam s tím fotili a oni si na tom hladí to svoje ego, že všichni lidi se fotí s jejím autem, to je úplně ulítle psycho, ale takhle to tu je, no. Je to tak, no. Jo. Kousek od Beverly Hills je prostě moře, relativní kousek, takže poprvé jsem viděl oceán. Nikdy jsem viděl někdy oceán předtím? Jo, asi ne, hele, jenom u moře. Jenom moře, no, moře jsem viděl asi 20krát, jako vlastně asi nejblíž, ale asi někam do Nizozemska nebo do Anglie vlastně, no, viděl oceán, jo. To já jsem byl ve Španělsku, ale my jsme byli na té opačné straně do Středozemního moře. A tady prostě teď jsme u oceánu každý den, jo. Teď jsme asi tak, já nevím, 5 minut pěšky od oceánu. 5 minut pěšky od oceánu, no. Teďka právě sedíme u Gold Gymu. Sedíme u Gold Gymu, no. Když jsem tady byl asi tak, já nevím, po pátý, tak jsme potkali Arnolda hned u té přepážky, prostě, když přijdeš, tam jsme se přihlašovali a potkali jsme Arnolda, přišel k nám, víš co, tak jsem se s ním snažil začít mluvit a prvně jsem s ním vůbec neřešil a pak se otočil na nás a jakože zeptal se mě, jestli mluvím německy. A já jsem prostě, jsem se zakoktal, teď jsem neviděl v tu chvíli, trošku mluvím německy, ale v tu chvíli jsem se strašně zakoktal, takže se jenom otočil a řekl, že prostě si myslel, že všichni Evropani mluví německy a odešel, nasednul na své kolo a i odjel na kolo. Měl jsem říct, že před 70 lety všichni Evropani mluvili německy a nechtěli. Přesně, no, Gold Gym byl taky, já jsem byl poprvé v Gold Gymu v North Hollywoodu, což není tady ten Gold Gym ve Venice, ale je to asi takový ten Gold Gym, do kterého chodí po tomhle Gold Gymu nejvíc celebrit a nejvíc známých lidí. On je takový trošku zapadlý v takové čtvrti, kde byste to vůbec nečekali, ale přišel jsem tam a na rotoperu vedle mě, nebo ne na tom rotoperu, ale na tom běžícím pásu běhal Robert Patrick, to je ten tekutý Terminator. To znamená, ty jsi viděl toho Terminatora a já jsem viděl toho druhého Terminatora, takže máme oba zkušenost prostě z Goldu, s Terminatora. Arnold se tady objeví, víš co, tak prostě vždycky jednou za měsíc, no, jednou za měsíc se tady objeví, zacvičí si a, jasný, no, a jede zpátky někam, asi bydlí v Beverly Hills, asi nebo Hollywood Hills, nevím. No, bydlí, myslím, že nad Beverly v těch obcích někde. No. So Amy, why do you use Apple instead of Windows? Because Windows is cheaper and you get more performance, but Apple, I guess, looks nicer? Looks nicer? I don't know that much about. So would you say? I was always told Apple was better. Oh yeah. Oh, yeah. Did they tell you why? So it's a thing of marketing. No, no? I mean, no, yeah, I think like people think it's better. Yeah. But you can actually get a lot. It's like, what does it mean better? It's different, and some people like it more. Some. Yeah. I think I was also told the security for Apple. Oh, that's true. For Apple was better. You don't. Yeah. There's definitely less viruses. Takže prostě I never get a virus to my phone anyway. So I don't know. But MacBooks, yeah. Teď prostě taky, co poprvé. Oh, so you talk about a Mac. Yeah, yeah. For Apple, so. Oh, yeah. For iPhone it looks better. Yeah, so. Takže poprvé, když jsem se přestěhoval do Ameriky, tak jsem přepnul od Windowsu, od Androidu jsem přepnul na iPhone a MacBook. A teď používám iPhone a MacBook a všechno. Přijde mi to jednodušší, víš co, nemusíš to prostě tolik nastavovat. Hlavně takový tady právě ty si koupíš nejenom jednu věc od Apple, ty si koupíš ty věci víc a mě dohromady dokáží komunikovat. Je to tak, no, všechno máš na cloudu, což nemůžeš mít normální noťas a k tomu mít prostě iPhone.
to je napitek. Jakoby můžeš, můžeš, no, ale je to napitek. Ale jakoby schází ti většinou všichni věci, lidi mají všechno, mají od tabletu přes telefon až prostě po všechno mají je jednu tak, značku. No. Je tady známější ten Apple, tak prostě, když to všichni používají, tak můžeš, že jo, FaceTime s lidma. No, můžeš ty prostě aplikace to tady frčí právě. iMessages. První věc, poprvé jsem si velej nainstaloval Tinder. To byla první věc, až velej prostě. Nikdy, jo, no. Jsem to v Česku nikdy ani neslyšel. Já když jsem odjížděl 2014, tak jakoby jsem si ho nainstaloval a snad myslím, jenom ze zvědavosti, prostě, ne? Ze zvědavosti, no, jsem čet, jasný, já jsem čet, že v Soči, no. 2014 na tý olympiádě ty všichni atleti tam používali. Říkám, co to je, tak jsem se nainstaloval. A prostě zjistil jsem, že doma v Praze tam prostě to měli jenom cizinci, víš co, nikdo žádný Češi to neměli, jasný, ale no. Pravděpodobně teď už to tam teď máte to všichni, jo. Teď už to tam jede po lepecky. A tady to už používají všichni, že? Takže 70% vztahu se seznámí přes Tinder. Přesně, strašnou spoustu věcí potkáš jenom přes věci, nebo lidi poznáš přes Tinder, no. So Amy, what's the next topic? Oh, ty bohe. Go for it. Klimatičace. Yeah. Ve všude. Yeah. Každý aha den? Jo, takže klimatizaci tady používáme každý den a všude prostě. Na všechno. V autě, doma, prostě jede to naplno, autobusy, restaurace, kina. Prostě jdeš do kina a tam je občas taková zima, ty, jo, ty že vole, potřebuješ prostě deku, starý, víš co? Přesně. Kvůli klimatizaci. Jsi na filmu a ten film se třeba, i kdyby se ten film odehrával kdekoliv, ale třeba jednou se mi fakt stalo, že ten film se odehrál v takém zimním prostředí a nevím, jestli to dělali fakt schválně, abys měl ten zážitek k tomu. Tam byla taková kosa v tom kině. To bylo strašný. To si seděl jenom čeká, ty vole, už je konec toho filmu, protože už tady mrznu. To jsem se dalo, tak stalo taky, kámo, že jsem fakt čekal, až to skončí kvůli té zimě. To je fakt jako psycho. Takže musíš jakoby očekávat to a vzít si deku, ne? Jo, deku nebo mikinu nebo něco, zima, prostě. Tam to není kino, že si dáš relax, ne, tam se snažíš přežít, ty vole. A pak jakoby počasem si zvykneš v těch autech, autobusech a že všude prostě je fakt zima, jakoby to tělo si na to zvykne, na tu klimatizaci, ale přesně, ale když přijedeš z Čech, to, tak prostě z začátku je to hrozný šok, jo, a budeš být i nemocnej, kudu. Startuje to peklo, no. A díky tomu právě jsem se zjistil, že úplně ztrácím tu odolnost, takže poprvé jsem velej začal se fakt seriózně jenom sprchovat studenou vodou a už nepoužívat vůbec teplou, že to teplo je všude kolem vás a potom jste, nejste vůbec schopni odolávat tomu chladu. Je to dobrý si prostě cvičit, ale tady můžeš skočit do oceánu a tam je zima, takže to je zima, jako dobrá, dobrý zima pro cvičování. Yeah, so next one? What's the next topic, Amy? Oh boy. Přestal jsem se sprchovat. This is fucking dope. Yeah, you're reading so, really good. Takže, like, to I understand what you're saying, even lidi, without knowing. Lidi tady prostě v Americe prostě se nesprchujou po fitku. Co oni se nesprchujou vůbec, kámo. Hey, tak to nevím. Hey, víš co je čí prda? Že polovina lidí, nebo polovina, abych řekl úplně všichni lidi, co znám, oni se nesprchujou po tom, co přijdou z práce domů večer. Oni se sprchují jenom ráno. Jo, to znamená, je to pravda, že je to pravda. Já jsem si to všiml úplně halus. A děje to úplně všichni, a i holky, to je úplně kandel, úplně jo, nejhorší, to je kandel. Takže občas se lidi diví, že se sprchují po fitku a ještě pak večer. A přesně. To je, ale to přijde úplně normálně. Je to přijdeš prostě hrozný, když tak, já se většinou spodím hrozně moc a pak si sednu toho. Přes den je třeba prostě 30 stupňů. Ta sedačka prostě no, mokrá od toho potu. Jo, přesně, a ty potom přijdeš, jo, anebo i když pracuješ. Já znám lidi, co třeba dělají číšníky, celý den jsou v práci na nohách a potom z té práce jdou domů a jdou spát prostě tak, jak přišli. To je hnus. Já znám třeba kámoše, který dělá, on dělá jakože zdravotního bratra v nemocnici, jo? A on normálně přijde a v těch hadrech, v kterých přijde, z té nemocnice on si lehne v tom jeho úboru a leží a hraje třeba Xbox nebo něco. A potom se vůbec nesprchuje, ne? A jo, pak jde takhle spát. Z nemocnice dělá ty bacilové, bacily a všechno. Prostě oni se tady normálně podle mě stydějí se sprchovat v tom fitku, víš co? Jo, ale oni se stydí sprchovat všude, prostě to je strašně zvláštní. Jo, no, a jak tak se nemijou, tyjo, no tady kandel. Pokud se večer neumíte před spaním, tak jako, tyjo, konec. Ale zase nemluvíme o všech, nemluvíme, nemluvíme o všech, ale ta kategorie těch lidí je fakt velká, jo. Tak jo, máš ještě nějaký téma? A poprvé Vánoce na pláži prostě, to bylo, přijde ten prosinec, modrá obloha, 25 stupňů, úplně nádherně, takže první věc. Měl jsi stromeček tady? Jo, byl stromeček, jo, všechno. Byly americké Vánoce, já jsem letěl do Utahu. Kapr nebyl, ale byl salát a bramborový a byl kuřecí řízek. To já jsem letěl do Utahu, my jsme tam teda měli takhle sněhu, ale na Vánoce jsme jedli prostě jaký středozemní jídlo, jaký medvěda.
Ne, kámo, prostě, už jo, jele, ne, co to je, to, telec, ne, kámo, telecí, telecí, je telecí, nebo jahněčí, kapitalist, to si žere jahněčí, tyvo, jahněčí a prostě, víš co, tortily a prostě nějaký, tortila, víš, takže, jenom tady neřeší, takže z malovovci zabalil do toho tyli, co jsi, takže, jo, hashtag vegan, tak jo, no, já nevím, já mám poslední téma, já mám všecko, co je tady jiný, je, že lidi, jakoby, nepoužívají jenom peřinu, ale požívají, prostě mají, že on má prostěradlo na posteli, pak mají takový povlak, jo. A pak mají na tom až peřinu. A jakože oni zalezou pod ten povlak a ta peřina nemá žádný na tom jakože povlak na já sobě. Já to chápu, ale každou peřinu, vysvětlit. Tu peřinu prostě nemejou, že jo, a jenom mejou ten povlak pod tím. A ten povlak je jakoby zakasaný do té madrace, jo. Takže jakoby tam jakoby zapluješ do toho. A jakože, jak jsem se seno, Italky jsou pacatý. Je to tak, jo, že? A chvíli jsem se na to zvyknout, že prostě musíš vždycky jakoby mít zakazaný ten povlak, víš co? Když jsem spíš někým jiným, tak prostě jim to vadí, když to u nás takovou věc vidíš jenom v hotelu, ne? Asi v Česku. Asi, to tak, jo, asi tak hotel, jenom, protože normálně lidi nevím, jestli něco. Já prostě za mě normálně poštář, peřinu a povlak na madraci, že jo? Jo, jo. A tady jo. Mám, vole, povlak na madraci, pak mám povlak pod tou peřinou, pak mám peřinu, která žádný povlak nemá, poštářů pět, který mají povlaky, a pak ještě dekorativní poštáře, který jsou na hovno, ty jsou úplně přijdeš a zahodíš je. A zahodíš je dolů. K tomu něco můžeš říct, Amy, why do you like those decorative like pillows? Because they look good, right? Yeah, because it makes the bed look nice during the day. But there's so many that you cannot sleep with them. During the day, you don't give a fuck. Yeah. You just go sleep like at evening and during the but day. But it's so satisfying to get into like a see, nice made it's bed. Satisfying. But you have to, like, you come and you have to throw them out. Yeah, and you just yeah. throw them on the ground and then you go to bed. But it still looks pretty. It looks pretty on the ground. And then in the morning, there's like more pillows on the ground than on the bed. Depending how well you're like. Yeah, and it's just weird. You gotta but, say that part in Czech, though. Oh, yeah. I said it in English? Yeah. Oh, yeah. I'll lose it back. Yeah, I said it in English. Já máme titulky. Tam je víc polštářů na zemi ráno, než prostě na posteli. Tam no, prostě třeba 10 polštářů, víš co, z toho půlka je dekorativních. Přesně tak. Tak jo, no. To bude všechno. To je zatím všechno, co jsme teď o tom mohli si vymyslet, ale je tady spousta věcí, které jsme neřekli, ale to vám necháme na příště. Takže to odebírej, rozumíš? Těšte se na příště. A ptej se, co chceš. Šeruj, komentuj, lajkuj. Tschüss. Bohem.